Čau, dneska jsme přijeli omrknout rezort Hrubá voda, který se nachází nějakých 25 minut od Olomouce a líbit se bude hlavně rodinkám s dětmi. Areál je sice menší, ale za to na vás dýchne takovou příjemnou rodinnou atmosférou a co do počtu atrakcí, je jich tady opravdu požehnaně. Nejoblíbenější je tady bobová dráha, na které můžete jít klidně i ve dvou a dosáhnete tady rychlosti až 40 km v hodině. Nejzábavnější je tady finální otočka o 360 stupňů. Přímo vedle bobové dráhy se spouští také letní tubing, který má 6 zatáček a za mě je to jeden z nejrychlejších tubingů, jaký jsem doteď zkusila. Tohle všechno se nachází v hlavním zázemíčku areálu, kde si dále můžete vyzkoušet například lukostřelbu. Děti si můžou zaskákat na trampolíně, ať už na té klasické nebo na bungee trampolíně, kde jsou jištěné popruhy. A mně osobně se tady hodně líbila Kanzíkova stezka, což je lanový park, který je kolem dokola zasíťovaný, takže je bezpečný a navíc si tady děti krásně protrénují obratnost. Těm nejmenším dětem se potom bude líbit v dětském parku Skřídka Hrubýka, kde najdou například vodní brouzdeliště. Tady můžou pomocí přehrádek a stavidel zkoumat, jak funguje voda, a také se tady můžou v horkých letních dnech vykoupat. Navštívit můžou také dračí hřiště, tady si můžou vyzkoušet dračí prolézačku nebo opičí dráhu, nebo můžou zjistit, jak to pro změnu funguje s pískem, a ti nejodvážnější potom můžou zavítat i do podzemního bludiště. Kdo má rád zvířátka, určitě nepohrdne pohlazením koziček. Vedle dětského parku potom najdete i minigolf, kde se zabaví jak děti, tak i dospělí. No a určitě si sebou nezapomeňte vzít ani kola, protože na Hrubé vodě najdete i single traily, od těch nejjednodušších až po ty nejnáročnější, takže se projedete po modrém flow trailu, který zvládnou klidně i děti. Můžete vyzkoušet i rychlejší červený flow trail, tady už se dá i poskočit a dají se tady projet i nějaké ty techničtější pasáže v lese. Občerstvit se potom můžete přímo v restauraci v hlavním zázemí areálu, já jsem tady vyzkoušela ledové frappé. Na nějaký větší oběd si potom můžete zajít na terásku hotelu Hluboký dvůr. Tady se konec konců můžete i ubytovat, takže všechno budete mít jako na dlani. A navíc po všech těch aktivitách si tady večer můžete odpočinout ve wellnessu, ve vířivce nebo v sauně. Andrea Rudská-Dringubáková, redakce Snow.